Hezký dobrý den, vážené posluchačky a posluchači. Zdravím vás ze studia Tapin Radio, posloucháte Svobodný vysílač CS. Od mikrofonu vás zdraví Vítek z cyklu pořadu Hovory u klábosnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí a středu od 19 hodin. Dnešními hosty jsou dva lidé, manželé, tedy manželé bývají většinou dva, minimálně tady v naší kultuře. Jsou to manželé, kteří žijí v Moskvě. Barbora Vorotinceva, která je Češka a rozhodla se dlouhodobě usadit v této ruské metropoli. Baro, ahoj. Ahoj. A dále její manžel, kandidát věd, který přednáší historii hudebního divadla na Ruské státní humanitní univerzitě. Také Petr, vítej mezi námi. Dobrý den, děkuji za pozvání do rádia, to je moc dojemné. Já opravdu česky umím, ale neumím tak dobře. A budu mluvit radši rusky, aby posluchači netrpěli. A moje manželka Barbora mě bude překládat, protože umí výborně rusky a mě bude pomáhat, děkuju. My dnešní rozhovor rozdělíme na dvě poloviny, z nich ta první se bude věnovat otázkám spojeným s běžným životem v Moskvě a druhá bude laděná spíše v politicko-historickém pojetí, nazvěme to, které mají samozřejmě určitý dosah nebo přesah na aktuálně politické uspořádání nejen v Rusku nebo v Evropě, ale i po celém světě. Tak, Báro, otázka úvodem na tebe. Za jakých okolností jsi se dostala do Ruska a v jakém roce to bylo? Tak já jsem se dostala do Ruska v roce 2010, potom, co jsem se seznámila s Petrem. Skončila jsem tehdy studia v Praze na konzervatoři a uvažovala jsem o dalším studiu, protože jsem se věnovala hudbě a samozřejmě v Moskvě jsou vynikající vysoké školy, takže tehdy jsem předspívala v Moskvě, zkusila jsem předspívat děkanovi Moskevské státní konzervatoře a byla jsem přijata ke studiu jako stážista. Jako cizinec. Tehdy jsem vůbec neuměla rusky, no a tak jsem byla vlastně hozena do vody přímo. Musela jsem plavat. A jaký jsi měla problémy s ruštinou a jak snadné je vůbec pro Čecha naučit se ruštinu, protože ruština má přece jenom dost podobných slov, ale je velmi komplikovaná, anebo je to poměrně snadné, pokud člověk má nějakou motivaci, ty v podobě Petra, ale i jiná motivace, tak je snadné se naučit rusky? Já bych řekla, že pro Čecha je docela jednoduchý se naučit chápat, o čem je řeč. Jo, poměrně rychle jsem se začala chytat, ale bylo jako hodně těžký odpovídat, abych mluvila ne česky, ale abych mluvila rusky a dobře rusky. Když člověk chce mluvit opravdu dobře rusky, tak je potřeba samozřejmě se tomu hodně věnovat. A měla jsem štěstí, že Petr je teda profesionál, takže mě hodně pomáhal v tom. No, možná dá skazať, že jazyk to není prostě nabor slov, to je nějaká ještě psychologická systéma, kterou nutno pochopit i kterou ne vždy možno převést, jak například v ruském neexpoluje glagol být, tak jako v jiných jazycích. Ano, tak Petr říká, že jazyk z hlediska lingvistiky není jenom jako směsice slov nebo nějaký výběr slov, ale že to je vysloveně systém, který prostě má svoje specifika a svoje psychologické, v každé té řeči, každý ten národ má určitý specifika, to znamená, že v ruštině třeba vůbec neexistuje sloveso být a mít, což vlastně odráží možná psychologii toho celého národu. Třeba ve finštině se nezdržují nějakými zdvořilostními frázemi a nepoužívají tam třeba slovo prosím. Jo, ve finštině. Tak to je právě taky psychologie těch skandinávců, drsných, tvrdých skandinávců, kteří, když něco chtějí, tak ani o to nepoprosí a prostě chci to. Tak možná ruština má nějaké psychologické odrazy právě v tom jazyce týkající se těchto souvislostí v rámci toho, že někde člověk je a vyjadřuje to nějakým opisem? No prostě existují slova, které nepřevádíme ni z točky zřejmě jazykové i lingvistické, da? No je to jedno i to, že jazykové i lingvistické, z točky zřejmě prostě kulturní, taky slova, jak halява i slovo podvig, například. Ano, že v ruštině dokonce existují slova, která se nedají, stejně jako v jakýmkoliv jiném jazyce, jsou slova, které prostě se nedají přesně přeložit. No, že to je takový jako fenomén kulturní. Baro, jaký jsi měla problém s akcentem v ruštině, než jsi se tedy zabydlala v tom jazyku takzvaně, aby na tebe nekoukali, že jsi cizinec? Máš s tím ještě doposud potíže, že na tebe pohlížejí jako na cizinci, anebo už jsi tak v tom jazyku zdatná v ruštině, že nemáš problém ani s akcentem moskevským, řekněme? Rusko jako takové, evropské nebo asijské, má asi hodně akcentů a dialektů, že ruština? Určitě těch dialektů je hodně, jich mnohem víc než u nás a je to hodně, jako i já dokonce slyším samozřejmě, že ten člověk je od někud z nějakého regionu. No, řekla bych, že ano, samozřejmě Češi, jako každý jiný národ, mají svůj specifický akcent, máme specifika svoje, ale v podstatě
Jako není to nějaký hodně do uší bíjící, bych řekla. No, s časem řekla bych, že s každým rokem se to zmenšuje. Samozřejmě doteďka mluvím s akcentem, je poznat, že jsem cizinka. Prakticky bez akcentu. Petr říká, že prakticky bez akcentu, to znamená asi, když řeknu nějakou krátkou větu, když nemluvím dlouho, tak si toho možná lidi ani nevšimnou, jo, ale potom po chvíli samozřejmě udělám třeba nějakou chybičku. A... Ty máš samozřejmě muzikálně hudební sklony, to znamená, že ty s tím máš daleko menší problémy než lidé, kteří třeba ty drobné niance v tom jazyku nevnímají ohledně nějakých asimilací a tak dále. Ale zase musím říct, že já jsem měla prostě štěstí, že mám doma teda filologa, který mě opravdu od rána do večera opravoval a vysvětloval a měla jsem včetně kulturních kontextů, takže opravdu měla jsem štěstí, no, že řekla bych, že už dneska spoustu věcí, které třeba můžu říct rusky, už nedokážu říct stejně česky, že jako už natolik třeba myslím rusky, že určitý jako situaci bych opravdu česky, že tak jako začnu tápat, protože už na to nejsem vlastně zvyklá, určitý témata řešit v češtině. No. V Rusku jsi si musela zařizovat trvalý pobyt a další dokumentace. Jak rozsáhlá je v Rusku administrativa, byrokratický aparát, státní správa, když to porovnáme optikou s českými úřady? Záleží, s jakými českými úřady to budeme porovnávat, protože samozřejmě jsou český úřady pro Čechy a jsou český úřady pro cizince. To znamená, my jsme zrovna teďka před pár dny s Petrem potřebovali dělat registraci, protože on se musí jako cizinec tady pravidelně, když je tady, tak se musí registrovat. No a třeba i na 2 týdny, ano, jestli je tady víc, tuším, než 4 dny, jestli se nepletu, jo, tak prostě se musíme registrovat. No a my jsme tam teda přijeli k té cizinecké policii, no a v podstatě jsme jenom zajeli do toho dvora a tam ještě je to natolik bariérová budova, že Petr špatně chodí, tak sice je tam jako nájezd pro vozíčky, ale je to strašně příkrý. No a teďka vlastně i kolem toho, kolem té budovy byli prostě všichni ty migranti. Já jsem doteďka žádný migranty neviděla, ale skutečně tam byli a byli tam prostě Ukrajinci a děti a tmaví světlí. Jo, bylo to opravdu natolik strašný, že my jsme nebyli schopni se do té budovy dostat a v té frontě čekat. Takže jsme se na to prostě byli nuceni vykašlat. Tak a proto mě ani zaregistrovali. Může být, že to v rádiu nestojí zmiňovat. Takže Petr, ano, není. Petr zaregistrovaný není a možná, že bychom to neměli říkat tak, v rádiu. Já myslím, že všichni pochopili. Takže takhle... Ruskou byrokracii. Ano, a teďka pro ruské byrokracii. Řekla bych, že teda to není o tolik horší, než tohle, co jsme zažili tady v Praze. Pro mě jako pro cizince je to otrava, je to prostě tak, no. Na samom děle byrokracie v Rusii je to nějaká forma rozvlečení. Jo, ano, jestli můžu, Petr říká, že byrokracie v Rusku je určitýho druhu zábava, nebo jako... Lidi taky таким образом занимают себя и других, потому что в бюрократической системе работает очень много людей в России. Ано, взглядом к тому же в бюрократический систем, в том систему бюрократии в Руску працює велике множество людей, так власне они тим баві себе а околі, йо. Знаю, але того окенка к другому окенку. Ано, ано, але такле пресне то є, то знамена, ще не істі, якщо цей уряд треба функує, так. Да, это тип спорта, потому что государство делает все, чтобы тебе было сложнее, но ты с ним, тем не менее, борешься. Иногда выигрывает государство, иногда выигрываешь ты. Вообще надо сказать, что государство и народ в России, они существуют параллельно. Ага. Takže Petr říká, že to je něco jako sport, se kterým neustále musíme bojovat, ve kterým musíme bojovat, něco jako bojový sport, a že vlastně neustále žijeme v tomhle tom, že někdy vyhraje ten systém státní a někdy vyhrajeme my jako lidi. A že hlavní je, co Petr chce říct, že ta vláda, nebo ta oficiální byrokratická část Ruska a ty lidi, ty obyčejní lidi žijou v úplně paralelních světech, jo, vedle sebe. Jak v Rusku probíhají prohlídky na letištích, celní kontroly? Jsou tam důkladné procedury jako u nás, nebo se pasažeři nepodrobují tak detailním prohlídkám v Rusku? Je to úplně stejný. Je to úplně stejný, je to mezinárodní, já myslím, že tam fungují mezinárodní pravidla, která jsou stejná vlastně. Jediné odlíčí je, že v evropských aeroportech заставляют вынимать ноутбуки и гаджеты, айпэды. Ага. А в Шереметьево, Домодедово не всегда. Ага. Часто не заставляют. Ну, это такая деталь просто. Угу, же Петр си всімнул одного деталю, же затемцо в Европе вжицки нути люди, аби виндали всіхні ноутбуки, а айпэды, а таблеты, телефоны, так в Руску не вжицки. Да, а еще существует в России перед входом в аэропорт такая вот рамка досмотра, чего не существует в Европе.
европейских аэропортах в Тель-Авиве этого нет. Mm-hmm. И что создает дополнительную опасность, это глупость. Это mm-hmm. было сделано после теракта в Домодедово в 2011 году. Mm-hmm. И это, наоборот, создает скопление народа. Же є такова одна звláštnost, що в русських на русських летищах existuje ještě jeden ten рентген, такова та контроля, která je hnedka по входу до того летища, та була удělена по тому, що був терористичний утік на летище Домодедово в Москві. A v roce 2011, a že odborníci říkají, že to je nesmysl, protože to vlastně ještě vytváří větší chaos, že se tam ty lidi jakoby nakupí na tom jednom místě. Jo? Daže v Tel-Avivě, v aeroportu Бен-Гурион, kde je samá mocná bezpečnost v míře, možná, tam takové net. Že dokonce ani v Izraeli na letišti Бен-Гурион v Tel-Avivu, kde je asi nejbezpečnější kontrola v celé Evropě nebo možná na světě, takže tam nic takového nemají. Zaznamenali jsme několik havárií letadel na ruském území ruských leteckých společností. Všichni si jistě vzpomínáme na tragickou nehodu letounu Jak-42 v Jaroslavli 7. září 2011, což bylo ale přisouzeno chybě pilotů při startu, kteří měli mít kvalifikaci pouze pro předchůdce Jak-40, nikoli Jak-42. Nicméně při pohledu na server aviationsafety.net zjišťujeme, že zatímco v roce 2011 jsme zaznamenali 4 vážné letecké nehody ruských leteckých společností během 9 měsíců. V roce 2012 už to byly jen 2 nehody a od roku 2013 až do dnes nulové statistiky. Změnila se nějak výrazně kvalita letecké přepravy v Rusku? Ну, это вот действительно интересный вопрос. И 2011 год был черным годом в истории российской авиации. Ano, Петр říká, že to je opravdu zajímavá otázka, že rok 2011 byl opravdu takým černým rokem ruské letecké přepravy. И действительно существует определенный парадокс. Во-первых, Аэрофлот, например, является одной из лучших и самых безопасных компаний Европы и, можно сказать, да. Но же є такой власне парадокс, же русский Аэрофлот, русские аэролинки Аэрофлот са одни из найлепших световых аэролинок. Да, и в 2013 году знаменитый футбольный клуб Манчестер Юнайтед, который, кстати говоря, в 58 году погиб в авиакатастрофе, подписал эксклюзивный контракт с Аэрофлотом. Же, například футболовый клуб Manchester United в roce 2013, клуб, который в roce 58 утерпел летецкую катастрофу, так в roce 2013 uzavřel smlouvu právě s Аэрофлотом. То znamená, že je považují za opravdu dobrou leteckou společnost. И, конечно, существуют очень хорошие компании, такие как S7, Уральские авиалинии, еще, наверное, можно назвать авиакомпания Россия. Že je několik dobrých русских аэролинок, Урал Airlines и других. Několik. Вот. Но действительно существует проблема, что между городами в России не на международных рейсах. Главный проблем є, existuje проблем между těma містами в Русской Федерации, не ті міжнародні лети, але ті внутрішні. Между этими городами летают маленькие авиакомпании на старых российских самолетах, таких как Як-42. Вот то, что... Že mezi těma dle městama právě lítají často malá letadla, které jsou stará. No. Як-42, na kterém погиб. Jo, ano, mimo jiný právě to letadlo, ve kterém zemřel ten lokomotiv. Да, да, и Ту-154. И потому что уже на международные рейсы эти самолеты не допускаются давно. А на международные лети се уж давно ты лети летала не пущим. Но внутри страны, да, они летают. Але вовнутрь, тогда, и, к сожалению, трагедии происходят. Да. А богужел, ты трагедии се дею. Ну. А, кстати, скажу, что сейчас локомотив летает на аэробусе А-321. В днешней добе, тогда, тен локомотив летает уж на аэробусу A320. Když jsi, Báro, přiletěla do Moskvy, jaký pocit v tobě vyvolávala ruská metropole? Je to moderní město, samozřejmě s historickými památkami, s četnou řadou historických památek, turisticky hodně navštěvované jako Praha například. V jakých směrech se Moskva například liší od ostatních evropských velkoměst? Dokázala bys nalézt nějaké rozdíly? No, já bych řekla, že hodně se Moskva za těch 7 let, co tam žiju, změnila. Čistě kosmeticky, to je obrovský rozdíl, co tam je, takže když jsem tam přijela v roce 2010, tak se parkovalo opravdu úplně všude. Všude byly auta, na chodnicích, prostě na silnicích. Žádný řád. Jo, žádný řád.
Potom samozřejmě asi první, co člověka, čeho si všimneš, jako řidič, jako teda člověk, že ta Moskva je řešená celá do kruhu, to znamená, že ona žije v tom systému těch kruhů, že je jeden malý kruh, větší kruh kolem Kremlu, jo, kolem Kremlu, pak dál. A to vyvolává určitý jako problémy s těma kolonama a tak, protože se nedá prostě otočit do protisměru, ale musíš obět celý ten kruh, jo, takže to, ano, takže je to prostě, samozřejmě doprava je jiná než tady v Praze, vidíme, že jo, na internetu neustále ty legrační videa, jak někdo jede na nějakým strašným autě a předjíždí, nebo jo, je toho plný internet. A na druhou stranu, ale vedle toho prostě jede Ferrari třeba, jo, takže to znamená nějaká stará Lada, hned vedle toho prostě jede Porsche, jo, opravdu je to veliký, to je vidět hned na první pohled teda v té Moskvě, velký sociální rozdíly, velký takovýhle paradoxy, no ale jinak to město tehdy bylo takový špinavější, chodníky neopravený, bariérový, hodně tam bylo potulných psů třeba. Ty skutečně třeba hned vedle Rudýho náměstí tam na chodníku se slunilo třeba 10 psů. Jo, bez domova. Takže to bylo takhle. No, jak raz, když ty přijechala, poměnil se mér. Ano, Petr, ještě připíná, že přesně v tom roce, když já jsem přijela do Moskvy, tak se změnil primátor. Aha. A já musím říct, že se to hodně mění. No. Teďka jsou tam vlastně placený parkoviště, takže opravdu to je takový jako normální město, velké město. Nenadá zabývat, že to je to samé velké město Evropy. Nesmíme zapomenout, že to je největší město Evropy. No. Jaké je bydlení v Moskvě? Lze Moskvu rozdělit na drahé centrum a lacinější periferní okrajové čtvrtě, podobně jako je tomu třeba jako v Praze, nebo jak je nákladné bydlení v porovnání s Českou republikou v Moskvě? No, bydlení je určitě mnohem dražší, cena nemovitostí nebo vůbec ta úroveň je prostě na jiný úrovni, asi která se dá srovnat spíš třeba s Londýnem nebo Paříží, jo, já bych tak řekl. New York samozřejmě, no, ale takže samozřejmě mnohem dražší než v Čechách a v Praze teda a jinak, jo, určitě v centru, kromě starousedlíků, kteří tam, babičky všelijaký dědečkové tam žijou, jako tady u nás, ale jinak samozřejmě tam bydlí lidi hlavně, kteří prostě si to můžou finančně dovolit asi víc. No a pak jsou tam určitý čtvrti, kde teda žijou boháči, no. A Rubljovka, ano, kde bydlí všichni ty boháči. Da, no. I tam je takové zábavné, možná naблюдать забавную ситуацию, что рядом с салоном Ferrari, например, или Dolce & Gabbana, будет какой-нибудь совершенно убитый маленький ларек, где продают семечки. Jo, že prostě třeba na Rubljovce nebo v těch městských částích jsou salony Ferrari a Dolce & Gabbana, tyhle ty všechny drahý obchody a vedle toho bude stát nějaký stánek, kde prodávají nějaký semínka, voříšky. No, teď už je toho míň, ale před 10 lety určitě tohle bylo. No. Paradox, strana paradox. Země paradoxů. Jak by se charakterizovala dopravní obslužnost v Moskvě? Existují tady pevné jízdní řády, co se týče městské hromadné dopravy, dodržují se, jsou spolehlivé? No, jízdní řády existují, ale já bych řekla, že se moc nedodržují, protože to prostě není možný, protože nikdy nevíš, kdy tam vznikne jaká kolona. Jo. To znamená, zlepšuje se to, rozhodně se to zlepšuje. Jsou třeba vyhrazené pruhy pro autobusy? Jsou, ale dost často se to narušuje. Jo, to znamená. Jo, ty jdeš, že narušuješ. Dokonce prý i já, že to narušuješ. Ale ne. V rádiu. Нет, да. Это интересный такой тоже парадокс России, что человек, который приезжает в Россию, он достаточно быстро русифицируется. Петр říká, že to je takový zajímavý taky парадокс Ruska, že člověk nebo cizinec, který přijede do Ruska, se velmi brzy русифікує. И меня поразил факт, что вот китайцы, которые приезжают работать в Сибирь, достаточно быстро начинают спиваться, хотя у себя на родине этого никогда не происходит. Петр заявил факт, что dokonce i Číňani, kteří nikdy nepijí v Číně, a přijíždí na Sibiř pracovat, takže velmi rychle se z nich stanou alkoholici. No, úplně. Tak to je zajímavé. Vy jste se poruštili tak, že jste se dokonce i v Čechách vykašlali na registraci. Takže to porušování pravidel je poměrně výjimečné. Metro ve 12-milionové ruské metropoli je považované za nejkrásnější na světě. Například nasvícené mozaiky na stanici Novoslobodskaja, podlahy a obložené několika druhy žuly, stěny barevným mramorem, místo zářivek, barevné lustry, například stanice Kyjevská. Jaký dojem na tebe udělalo moskevské metro?
No, moskevský metro je určitě fenomén, je krásný. Jestli můžu, my jsme dokonce, máme o tom nějaký doma DVDčko, protože to je úplně fascinující věc, to metro, a je hodně zajímavý, že na tom DVDčku říkají, ono bylo vlastně, pokud vím, tak první stanice metra byly postaveny za stalinismu, za Stalina. V roce 35. A vzhledem k tomu, že teda byly ničený kostely, bourala se veškerá jako nějaký příznak nějaký víry. Takže svým způsobem to metro bylo stavěné jako, že bylo podobné těm vitrážím z kostelu. Po principu církve. Ano, podle principu kostela, to znamená, jako kdyby tam byl oltář, jo, že to bylo jako architektonicky. Lenin v oltáři. Ano, Lenin na oltáři, jo. Síní cvět, jak na ikonách. Da, ano, modrá barva na mozaikách, jako na ikonách pravoslavných. Na stanci Komsomolské. I dvíženě k oltáři, da, k Leninu. Ano, a ten pohyb k tomu Leninovi, jako k oltáři, jo, že vlastně to směřuje k tomu, takže je to krásný, ano, opravdu ty stanice jsou krásný. A samozřejmě zároveň teda to metro je ohromně vytížený, takže jsou tam velké množství lidí je tam. A je to tu krásu nemůžeš moc vnímat v rámci toho, když se tam pohybuješ, je tam velké množství lidí. Záleží jak, podle toho, v kolik hodin, jako jsou tam takový ty... Ano, i překrásné, i strašné. Вот, ano, ano. Сочетает вот эти две крайности, ano. Поскольку во времена Сталина построены, и, конечно, вот эта цепочка ассоциаций все-таки тянется. Že je cítit z toho ta asociace, že to je z jedné strany nádherný to metro, a z druhé strany je tam až strašně, jo, v tom, že jako takový paradox. Oba extrémy toho života. Середину 30-х, ano, это полovina, начало репрессии. Polovina 30-х let už byl začátek těch stalinských represí a je to ano. Z toho cítit. No. Zmínili jsme stanici Kyjevskaja, ta je složená z kombinace mramoru a arménského onyxu a je zlatě lemovaná. Moskevské metro je tedy jedno z nejstarších na světě, že? Ну, не самое старое. Самое старое да, в Лондоне. Первое метро, ага. Если я не ошибаюсь. В Праге станцию метро Московская переименовали в Ангел. Заимовоз, что в Празе в станице метро Московская переименовали на Ангел. А в Москве станция Пражская осталась. В Москве... И Братиславская. Ано, в Москве станица Пражская, Братиславская, Варшавская, а дальше все-таки зустали. Ты видит, таким способом се народ выровнавал со своей минулости, что мы то třeba nedokážeme, my se s tím vyrovnáváme přeměnou názvů a Rusko to nepotřebuje, Rusko ty stanice si uchovává. Jo? To taky o lecčems vypovídá, jakým způsobem národ v podstatě je vyrovnaný se svou minulostí. Tam ještě negativní momenty, protože po vší Rusii kuče ulic Lenina, například. Ano, Petr dodává, že opravdu je to, že po celém Rusku je spousta ulic Lenina a jsou tam taky všude ty památníky. Je to velká problém, že strana nerozbrala se ještě se svým prošlým. Ano, že ta země se dodnes nevyrovnala se svou minulostí. Postoupíme trošku dál, jakým způsobem Rusové vnímají vzdálenosti. Prý několik stovek kilometrů pro ně je jako pro nás vzdálenost pouhých desítek kilometrů. Bylo pro tebe složité si zvykat na tato měřítka vzdálenosti nebo v pohodě? Já bych neřekla, že to tak nějak je hodně znát. Určitě, co já vnímám, je, že v Moskvě jsou veliký vzdálenosti mezi stanicemi metra a ty lidi opravdu chodí pěšky, třeba od bytu nebo od domu k tomu metru, protože tam není tak dobře řešená vlastně transport, jako třeba tramvaje u nás a ty tam jsou ještě trolejbusy a autobusy, no ale prostě vzhledem k těm kolonám je to tak nepohodlný, že oni opravdu jdou k tomu metru a i v zimě, jo. Takže to je asi tak jediný, že opravdu ty vzdálenosti jsou prostě větší, to město je veliký. Ну, расстояние для России не играет большой роли. Я хочу сказать, что Сергей Солоух, который написал комментарии к роману Гашика Швейк, он ездил на работу, он живет где-то в Сибири, и он ездил на работу за 200 километров каждый день, просто чтобы рассказать это интересно, просто про этого человека еще надо вспомнить. Группа покупила его, слышала, но я скусила раньше все люди. Это заимовость, которая споена с чештиной, потому что один человек, который снад до конца, они не има взделание официально, я рекла. Ну, он писатель, да. Я просто списыватель, але написал комментарий к Швейкову. Выдающийся. Выникающий книгу, Петр Рика, a tak tenhle ten člověk žije někde na Sibiři a jezdil každý den 200 kilometrů do práce. No. A takhle strávil, se žije. Tak. To možná strávil delší dobu na té cestě než v té práci, ne? To právě ne, to právě že ne, určitě. No naději, že to ještě už nejezdí. To byl prostý epizod. Ano, teď už snad nejezdí, ale že takhle žil a je pravda, že i třeba řekla bych úspěchy ruských sportovců nebo muzikantů, že jsou i díky tomu, že ty lidi opravdu jsou zvyklí od dětství, jestli něco chtějí,
tak prostě jim nevadí nebo nedělá jim problém dojíždět a nikdy se nelitujou a opravdu jedou z nějakého konce, někde jedou prostě přes celý město a dokonce i z jiného města ráno na trénink v 5 hodin na krasobruslení třeba. Co třeba klima, počasí? Běžné bývají v Moskvě 20-stupňové mrazy. Měla si problém přivyknout těmto tvrdým přírodním podmínkám? My Češi si představujeme, že v Moskvě bývá permanentně velmi tuhá zima. A i v létě tam není moc teplo. Jak je to tedy? Ne, řekla bych, to zaprvé v létě je tam úplně stejně jako u nás, dokonce někdy i větší horko. Je to úplně stejný, to znamená, nosíme stejné oblečení jako tady. V zimě dovede být počasí hodně, hodně chladný, ale zase je tam úplně jiná vlhkost. To znamená, třeba když je tam nějakých minus 30, tak se to vnímá stejně jako tady minus 15. Nebo... Ne, tady je to bylo. No a jo, hodně, hodně málo kdy bývá minus 30. No, může, já bych řekla, tak nejčastěji z minus 10-15, tak bývá, že jo? Zima v Rusii je často tolik politická. Zima v Rusku je jenom politická, Petr říká. Tomu se také dostaneme, samozřejmě. No. Možná se tady trochu ochladí. Takže není tam tak výrazný kontrast v rámci klimatických změn počasí? Jako není to, člověk musí mít kvalitní oblečení, opravdu teplý, ale a dá se to zvládat. No, není to. A Moskva v máji, v načele juni, je to lepší город na světě. Mm-hmm. Když chcete jechat v Moskvu, nada tak, da. V druhé vrémě chůže. Ano, že Moskva v květnu a v červnu je nejkrásnější místo opravdu na světě a že jestli chcete někdo jet do Moskvy, tak v téhle době. Jedním z nejchladnějších míst světa je Irkutsk. Tam bývá běžně minus 40 až minus 50 stupňů. Je to pravda? No, naskolko mě известно, да. К сожалению, в Иркутске я не бывал, но вроде, да, тропиков там мы не наблюдаем. Ano, tropy to nejsou, říká Petr, nikdy tam nebyl, ale asi to taky, ano. Asi tam je zima. Pojďme se přesunout k lidem. Lze nějak charakterizovat Moskvany, potažmo Rusy? Jací jsou lidé v Moskvě? Pokud stanovíme rovnítko mezi mladší a starší generací, jak se liší, jak se chovají, jaká je jejich mentalita, naturel? Jsou spíše srdečnější, komunikativnější nebo naopak nevšímaví, uzavření do sebe? Nelze s nimi tak snadno navázat hovor, pokud to lze nějak ze všeobecnit? I to, i druhé. Jo, i to, i jedno, i druhý. No. Ano. Že různě. Je tam samozřejmě hodně taky lidí, nejenom z Ruska, nejenom z Moskvy, to znamená, to město je takový světadíl sám o sobě, já bych řekla, je to takový Babylon. No. Zkusme pojmout Rusko jako v rámci jeho šíře, v rámci pestrosti lidí, kteří žijí v Rusku, tak lze nějak charakterizovat Rusy jako lidi, jestli jsou odtažitější, anebo ne, sociálnější jako Češi třeba. Aha, já bych jako, normální. Teda jako cizinka, čeho jsem si všimla za ty roky, tak bych řekla, že jsou určitě na první pohled odtažitější, takový se zdají jako chladní a dost protivný, bych řekla, pro nás, protože my jsme tak jako zvyklí se na všechny usmívat, ale potom vlastně člověk zjistí, že ten náš úsměv a ta naše, kyselý. Jak jsme milí, kyselý, anebo bych řekla takový formální, jo? Že my jako budeme se k sobě chovat hezky, ale když o něco jde, tak si zalezeme, spadnou masky, zalezeme k sobě domů. A dokonce bych řekl, co je jako zajímavý pro mě, že my, aspoň teda, co jsem měla já jako Češka, mám zkušenost, se často chováme ošklivě ke svým blízkým a jako navenek jsme třeba v práci hrozně milí, jo. Zatímco ty Rusové jsou v té práci teda protivní, ale pak přijdou domů a za toho svého blízkého opravdu dejchají, jo. Že ta rodina a ty blízký a přátelé, to je mnohem silnější pouto než teda v Čechách, jo. Ну, просто семья – это единственная группа, организация, если угодно, где человек чувствует себя в абсолютной безопасности, потому что от государства помощи не приходится ждать исторически, и выживать можно только в семье, да. Že Rusové jsou zvyklí na základě historických zkušeností, že od státu se nic dobrýho čekat, nebo nic, jako nějaká pomoc čekat nedá. To znamená, že ta rodina, ten kruh té rodiny je jediný místo, kde se můžou cítit opravdu v bezpečí a vždycky mají naději na nějakou pomoc a podporu. И что объединяет россиян и чехов, это своеобразный, достаточно циничный юмор. Ano, že co spojuje Rusy a Čechy je svérázný a dost cynický humor, ale já bych řekla, že český humor teda je ještě jako ironický, jo, že přece. A ruský on более циничный, это такой юмор человека, который на гильотине находится. Ano, a ten ruský je jako, který říká, циничtější, že to je takový humor člověka, který má hlavu
hlavu v gilotýně. Je třeba nějaký aktuálně vtip, který si vybavíš, který zrovna frčí v Rusku, který by charakterizoval a nějakým způsobem potrhoval psychologii Rusku? Да, ну, мне понравилась шутка, хотя я не разделяю политически эту шутку, но с точки зрения языка мне нравится, что Обама, Путин звонит Обаме, это шутка трехлетней давности, времен Крыма. Путин звонит Обаме и говорит: «А знаешь, как я называю Аляску? Ice Cream». Это втип, асі 3 роки старий, з období Криму, коли Путін вола Обамові і říká: «А ти віш, як я називам тетька Аляшку?» Он říká: «Ice Cream». Так, то мислиш, що достатньо відповідаючи. Це скеле. А є добре, що це і міжнародно зрозумітельне цей втип, правда. Це скеле. Я старався підібрати, щоб було всім понятно. Ну, же Петр се снажив вибрати втип, який ano. Перше, що прийшло в голову. Перше, що його нападло, ано. Як правило, це найкраще. Češi mají s Rusy hodně společného, kulturu, zvyky, tradice, ale zároveň mnohé historické křivdy, reminiscence nejen tedy ze srpna 1968. To spíše rozvedu potom s Petrem později, ale tebe, Báro, se zeptám, jak jsi se ty jako Češka zžívala s Rusy, jak tě brali, jak na tebe pohlíželi. Samozřejmě to závisí na mnoha proměnných faktorech, vzdělanostní úroveň, zcestovalost, determinace výchovou, politický rozhled. Ale panuje v Rusku nějaký všeobecný mýtus o Česku, o Češích, kromě Karlových Varů? Neřekla bych. Rusové teda neuvěřitelně znají, až jsem až překvapená, jak znají třeba právě Švejka. Všichni znají Švejka. Hodně toho vědí o Čechách. Samozřejmě je pravda, že hodně, když se řekne, odkud jste, tak se ptají z Prahy nebo z Karlových Varů, to jako je pravda, že jsou takový. Ale musím říct, že Rusové vždycky k cizincům, a to je asi takový komplex, bych řekla, že máme my taky jako Češi, že ten cizinec se zdá, že je nějaký jako lepší, že prostě jako teda když je z Evropy, takže jako se chovají možná trošku, možná až závidějí, jo, což vůbec není potřeba. A kstati, já chci сказать, že my děláme to interview v дні, коли відмічається вторжение, да, день вторжения 21 августа, и это такой важный день и для России, и для Чехии, для России в не меньшей степени, я хочу сказать. Же Петр припомина, оно же пресне тогото интервью деламе в днях, где я вирочи 68. Но а же то есть стене důležité датум, nebo стене důležitá вспоминка, як про Чехи, так про Руси. Řekla bych, že ano, mají do dneška určitý jako vyjadřují lítost, nebo co se dělo, ale je pravda, že aspoň co jsem se bavila třeba s Rusy, kteří tady byli, kteří byli nucení tady, oni opravdu nevěděli, nebyli informovaní o tom, co se tady děje a co sem jedou dělat. Je prostě vzali, poslali je sem a oni tady koukali, ty mladí kluci, sotva 18-letí, opravdu většinou z nějakých městeček, z nějakých, ani nevěděli, že jsou v Československu. Takže, ну, это вопрос очень сложный. Это трагический, наверное. Трагический тема, але є правда, що чеши його грозно раді припоминай. А же як мені то není приємно, треба колікрат, як же když tady ходимо, а делають то teda většinou lidi generace mých rodičů, to znamená 50 let a víš. Тим учкуйте праві младу генерацію. Ано, ано, але яко я з тих молодих людей не цитим такову ненавидь, але яко з Чеху, ано, же просто ми, když tady йдемо а мовимо русски з Петром, takže opravdu teď teda míň, ale stane se, že třeba někdo tak jako mimo projde a řekne jeďte domů, jo. Spíš tady říkáme amigo. No. Mě очень занимает такой вопрос, как Чехия, как нация, как этнос прошла путь от середины 19 века до середины 20-го, от любви к России, русофилии, яначиков, вспомним, да, что яначик был поклонником России, к действительно к такому трагическому неприятию России. И про Петра є огромне зайомаві ten přerod nebo to ta změna pohledu Čechů, kteří vlastně od poloviny 19. století z začátku byli fascinováni Ruskem. Vzpomíná například Leoše Janáčka, ano, Leoš Janáček, ty jeho opery všechny, on dokonce i psal rusky a má na hrob dcery napsal ruský nápis. No a až vlastně k té nelásce, nebo nevraživosti, ano. Ну, к сожалению, Россия для этого сделала немало, для модификации этого чувства. Русско прото годне уделало. А еще я хочу объяснить секрет популярности романа Гашека «Похождение бравого солдата Швейка в мировой войне», во время мировой войны, да? Же Петр бы рад еще высветлил ten vztah Rusů k Швейкови. Может быть, даже в самой Чехии этот роман сейчас
сейчас менее популярен. Что доконце можно и в Чехах и этот роман теперь менее популярнее, чем в Руску. А все очень просто. Россия это страна, перманентно живущая в состоянии войны. Что это вполне jednoduchý důvod, protože Rusko je země, která žije v neustálém stavu války. Да, и милитаристская тема, она понятна русским и генетически вбита, можно сказать. Mm-hmm. А же та тема того милитаризму, того ты армады, и власне аж вбита, якоже, же то ти люди с тим живут неустале с тим тематом války а неякого боя. Ну. И абсурдности войны. А ещё абсурдити války. Хотел сам се zeptat ještě ohledně zkreslování historických epizod a událostí. Právě po druhé světové válce u nás dochází k tomu, že se zveličují vlivy amerických vojsk, americké armády a naopak se marginalizuje vliv Vlasovovy armády Sovětského svazu, která v podstatě osvobodila 3/4 protektorátu Čechy a Morava, řekněme. Tak všiml jsi si, Petře, anebo Báro, něčeho podobného, že by v podstatě ten vliv Ruska, který může být i pozitivní v rámci náhledu nebo v rámci určitých propojení na Česko, Československo, Českou republiku, tak bývá umenšován a jaksi překreslován historicky? Но я не думаю, что кто-то его специально преуменьшает, тем более всей правды о Второй мировой войне мы до сих пор не знаем, и я не думаю, что это нужно делить, кто это, кто больше освобождал Чехословакию, американцы, русские, англичане. Мне кажется, это сейчас уже не имеет принципиального значения, да, и делить это совершенно не нужно, это общая победа. Так, Петр říká, že si nemyslí, že by někdo cíleně snad zmenšoval nebo snažil jako ponížit tu důležitost té ruské armády nebo Rusu a že asi už není ani důležitý dělit, kdo toho zachrání, kdy si víc Američani zachránili nebo osvobodili a jestli víc Rusů. Prostě v saznání českého národa, jak mně kážeca, Krásná armie v 45. году neoddělíma od tanka v 68. Ano, že asi v tom, jak Češi chápou teda ruskou armádu, nebo tu rudou armádu, ano. Že ji moc neoddělují tu, která byla v roce 45 a která byla v roce 68. Это проблема некого национального подсознания, скорее. Что ты такой народный подведомый, но. Dokázala by si, Báro, nalézt nějaké rozdíly nebo i společné rysy, to nevadí, podle toho, co tě napadne. Čím se Rusové liší od Čechů? Rusové byli přece jenom historicky zvyklejší na mnohem tvrdší a represivnější formy vládnutí. Jsou Rusové, a tím se dostáváme i možná k dalšímu aspektu jejich mentality. Díky těmto režimům jsou Rusové tvrdší, nepřístupnější, zocelenější, houževnatější, anebo je tyto režimy tímto směrem nepoznamenaly. Třeba Američané jsou s každým hned velcí přátelé, plácají se po ramenou, ale stejně rychle navázaná přátelství dokáží stejně rychle zahodit. Jak je to s Rusy? Je snadné si k ním najít cestu, zítkat si je? Je to určitě tak, jsou mnohem houževnatější, je určitě těžší k ním se nějak dostat blíž, to znamená, oni, jak jsem už říkal, nebo jak jsme říkali, jsou ze začátku takový odtažití, až jako protivný, ale je to proto, že se asi schovávají, že se možná bojí otevřít, já bych řekla, taky ostražitý, no. Ale zase, když pak se zpřátelí, nebo když pak jako pochopí, že jste jejich přítel, nebo že je máte rád, tak opravdu by se rozdali pro toho člověka a budou se za něj být. A prostě, jo, to bych řekla, že je mnohem víc, než tady u nás. Hlubší určitě přátelství. A jak jsem říkala, ta rodina. No, no já mohu говорить только za sebe, že друзей u mě málo. Но зато они все очень надежные. Мне кажется, в России так относятся к друзьям, да. А как мне кажется, то есть я не могу его утверждать, естественно, это только мое субъективное мнение, что русские меньше вот обращают внимание на френдов в Фейсбуке, то есть они их не считают друзьями, а друзья это что-то другое. Он даже может у тебя не быть в друзьях в Фейсбуке. Петр říkaj, что это чисто его субъективный dojem, але же, třeba он má přátel poměrně málo, leze to svou opravdu takový spolehlivý a dobří a blízcí. A že třeba Rus obecně nebude vůbec koukat na to, kolik má friendů na Facebooku a vlastně na to vůbec jako to nebere vážně třeba, jo? Že my jako si hlídáme, kolik máme třeba lajků na Facebooku. Víc než Rus. No a takhle to je asi se vším více méně, bych řekl. Méně, no. Lépe méně přátel než hodně kamarádů. Asi no, tak. Asi tak. Jaký mají Rusové, a to se dostáváme právě k tomu, co jste už částečně našli, jaký mají Rusové vztah k rodině jako stmelujícímu celku nebo prvku, který formuje směřování státu,
kde tvoří rodina jakýsi předpoklad pro to, aby se stát rozvíjel v dalších generacích. Jak oni berou symboly jako rodinu? Abych to vysvětlil a trochu rozvedl. Ono totiž v západních zemích dochází k tvrdé marginalizaci prvků rodiny. Řešíme tu genderové záležitosti, homosexualismus, transgenderismus, intersexualismus, registrované partnerství, adopce homosexuály, různé takovéto nesmysly. A dochází k soustředěným útokům, které rozleptávají rodinu jako institucionalizovaný prvek ve společnosti. V Rusku byla dokonce homosexualita označena jako duševní porucha do roku 2001. Jak lidé berou instituci rodiny v Rusku a jak pohlížejí právě na tyto rozleptávající prvky, které jsem zmínil výše v západních zemích? Нет, ну я, во-первых, хочу сказать, что я считаю тот факт, что в Западной Европе в некоторых странах разрешены гомосексуальные браки, это, мне кажется, безусловно, позитивно и хорошо. Петр бы рад предоставил, что факт, что се в Европе поволуи эти гомосексуальные снятки, что сам тен факт є, то, что є добре. Потому что дискредитировать людей по какому-либо признаку действительно нельзя и невозможно и неприемлемо. Потому что дискриминировать людей подле некоего признака, подле некоего vlastně... Pokud se oni tím příznakem sami ovšem nevymezují. Ano, no to jo, ale že jako z našeho hlediska není dobrý ty lidi diskriminovat jenom proto, že jsou něčím, že se něčím odlišují. No. A Rusie je strana очень патриархальная по отношению к семье, да? Že Rusko je země velice patriarchální ve vztahu k rodině. И, конечно, ни о каких гомосексуальных браках говорить не приходится. Я думаю, на протяжении десятков лет эта тема просто закрыто, например. Петр, си мислиш, что nějaký žádný homosexuální vztahy nebo respektive teda oficiální sňatky a registrovaná partnerství, že o tom nemůže být ani řeč, že Более того, na několik desítek let. V Balšom teatru v júli sňali balet Nureyev, posvěšený našemu znamenitému tancoru Rudolfu Nurejevu, který umír od spidu v 93. roce, za propagandu homosexualismu. To já bych ještě teda k tomu dodala, že existuje dokonce ano zákon, který se jmenuje zákaz propagace homosexuality. Ten skutečně existuje. A Petr připomíná, že ve Velkém divadle dokonce zakázali balet, který byl věnovaný slavnému baletákovi Rudolfu Nureyev, protože zemřel vlastně na AIDS, byl homosexuál, tak řekli, že to právě spadá pod ten paragraf. Ano, není, samozřejmě, že to není jediná příčina, jediný důvod toho zákazu toho baletu, ale jeden z... No já chci předestřít Evropejce od seriózního отношения к российским законам. Ale zároveň je potřeba Evropany upozornit, aby nebrali tak úplně vážně ruské zákony. Потому что, как говорится, строгость российского закона компенсируется необязательностью его выполнения. Protože se říká, že přísnost ruských zákonů, respektive jejich množství, se kompenzuje ne úplně přísným jako jeho dodržováním, ano, takže. А что я бы не путал такие понятия, как откровенное зло и просто идиотизм. Že by se neměli plést dohromady evidentní zlo a prostě idiotismus, no. Hloupost. Ale třeba skupina Queen a Freddie Mercury, byť byl bisexuál, tak se v Rusku hraje v ruských rádích. Это моя любимая группа. Во всяком случае, у меня дома мы слушаем Queen. Ano, to je totiž Petrova nejoblíbenější skupina, my je doma pořád posloucháme, takže u nás hraje. To je super, protože já jsem skalní fan de Queen, jo? Posloucháte Svobodný vysílač Studio Tapin Rádio, od mikrofonu vás zdraví Vítek a v dnešním cyklu pořadu Hovory u Klábosnice jsou našimi dnešními hosty Barbora, Češka žijící v Moskvě, a Petr Vorotincev. Zahrajeme si písničku, dáme si právě něco od skupiny Queen, o kterých jsme se tu teď bavili, a po písničce budeme pokračovat v druhé polovině dnešního prvního dílu exkluzivního speciálu věnujícímu se Rusku. Hezký večer. Hezký dobrý večer, písnička nám dohrává, takže jsme tu opět zpátky u vás. Zdraví vás Vítek ze svobodného vysílače CS Studia Tapin Radio a v dnešním exkluzivním vysílání Hovorů u Klábosnice, prvním pořadu dvoudílného, celkem dvoudílného pořadu, jsou našimi dnešními hosty Barbora a Petr Vorotincevovi, kteří žijí v ruské metropoli Moskvě, a právě o Rusku si dnes a příště budeme povídat.
Další záležitostí, kterou nyní rozebereme, je inkluze ve školství. Máme tu orgány, jako je například orgán školského poradenského zařízení nebo orgán sociálně právní ochrany dětí, to je ten slavný OSPOD. Jakým způsobem se v Rusku přistupuje k postiženým dětem? Každý, kdo nechce takzvaně integrovat dítě s poruchou autistického spektra například do běžné školy, hned u nás bývají propagandisticky vytahovány ty šedivé komunistické ústavy, kde se tyto děti zavírají jako v kleci. Ale přece my tohle nechceme, tak musíme zavádět inkluzi za každou cenu. Jak je to v Rusku? Do jaké míry zasahuje stát direktivně rodičům do výchovy dítěte formou určitých školských poradenských zařízení z pozice doporučení, kam by mělo být dítě umístěno? No, já bych především začala, zaprvé asi je důležitý říct, že my máme syna s poruchou autistického spektra, a proto o tomhle tématu poměrně dost jsme nuceni vědět. A je to zajímavé srovnávat, já bych asi začala z toho, že především vnímám velký rozdíl v tom, jak přistupují rodiče k těm dětem v Rusku a jak přistupují rodiče k těmhle těm dětem v Čechách. A z toho asi vyplyne ten rozdíl, protože v Rusku zatím rodiče ne úplně rádi dávají nějakou oficiální nálepku tomu dítěti s takovouhle diagnózou. To znamená, oni se snaží do poslední chvíle i za cenu toho, že se za to stydí? Nestydí. Oni prostě ani nestydí, ale ani to nijak jako nevykřikujou. Ano, jo? To je podobné něco jako s tím homosexualismem. Menšina, která o to více o sobě křičí, tak o to méně je integrovaná ve společnosti. Oni prostě k tomu dítěti bych řekla tak jako zdravě, protože tady v Čechách, když teda budu mluvit, tak se mně zdá, že tady jsou hlavní dva směry. Že jo? Jeden je ty děti úplňku, to znamená, je to strašný, hrůza, bijou se, nebezpečný, máme to těžký, jsme tady, dívejte se, je to jako neodsuzuju, prostě je to jeden jako směr a druhý je autismus jako dar, to znamená, podívejte se, my jsme, ano, takový jako sluníčkový a náš syn je autista a my ho máme rádi, jaký je. Ale vlastně já bych řekla, že obojí je to taková prezentace těch rodičů, aniž bych jim chtěla křivdit, že je to z pohledu toho rodiče. A je to z pohledu prezentace, buď to mám to těžký, anebo jsem takovej jako lepší, jo, nějaký, nebo jo, nehledě na to, že teda ty organizace mají spoustu věcí, za které je potřeba je chválit, oni dělají tady spoustu v Čechách, zase vydávají knihy na koleni v podstatě a opravdu se snaží něco dělat. Ale přesto bych řekla, že je to dost o těch ambicích těch rodičů. Zatímco v Rusku bych řekla, že ty rodiče se především k tomu dítěti, oni ho berou jako člověka. Oni se snaží zjistit, proč to dítě se bije, proč to dítě se chová jinak, kde je ta příčina. A v podstatě ten rodič, nebo ty hlavně maminky, teda, protože většinou zůstávají doma s nima ty maminky, se snaží najít literaturu, snaží se sami, protože ano, ten stát jako proto moc nedělá, takže oni sami jsou nucený stát se odborníkem na autismus, na problémy svého dítěte. Existují prostě na internetu normálně přímý přenosy třeba lekcí, i třeba z Ameriky, s překladem. Ty lidi i v těch regionech na tohle koukají a opravdu žijou tím, že z toho dítěte se snaží udělat v rámci teda jeho možnosti plnohodnotného člena té společnosti, která není z jedné strany na první pohled, ona není jako přátelská k těm lidem, ale z druhé strany já můžu říct, že když jdu s tím klukem, nebo když vidím ty děti, nikdy se mi nestalo, že by nějak ošklivě na ní reagovali. A tady vždycky. Jo, když se stane nějaká, a to on nemá jako nějakou těžkou poruchu, ale přece jenom stane se nějaká situace. A tady jako v Čechách vždycky se zastaví, tak mlaskají, nebo jako ironicky komentují. Tam nikdy vždycky jsou takový jako chápaví, takže... Prostě, že to tam příliš nenafukují, až to těm lidem nevnucují, řekněme. Ti lidé to potom přirozeně vnímají a nedělají si s tím nějaké vrásky a problémy v podstatě. Ano, ale ty lidi právě, já bych řekla, že ty lidi, protože ten život, oni už vlastně od samého začátku všichni tam žili, nebo i vzhledem k minulému režimu byli zvyklí žít s těžkostmi, vlastně každý žil s nějakýma těžkostmi. Takže oni automaticky, když vidí třeba, to nejde jenom o autismus, ale člověka s nějakým handicapem, tak oni automaticky se vžijí do toho, jak to je jako těžký, jo. Ale oni ho nelitujou, oni prostě se k němu chovají jako normálně, prostě přijdeme do obchodu, ahoj Andreji, jo, normálně s náma mluvějí a mají nás rádi a opravdu nemůžu říct. No a co se týče teda té inkluze, tak musím říct, že je hrozně zajímavý to, kolik těch dětí je, normálně se učí v běžných školách. Ne proto, že by tam fungovala inkluze, ale protože ty rodiče, pokud teda to dítě samozřejmě není těžce mentálně, jo, nemá mentálně,
handicap, ale ty děti jsou natolik vycepované, natolik vychovaný, být v podstatě normálním člověkem s určitýma samozřejmě specifikama, že ty děti jsou schopný zapadnout do toho kolektivu a ty učitelé prostě se budou bít za to, aby to dítě tam bylo a ty spolužáci ho mají rádi. Jo. A není to s armádou asistentů kolem? To znamená, že to dítě je schopné, pokud tedy je schopné se integrovat a členit do kolektivu v rámci standardního školního zařízení, tak je schopné samo. Určitě, určitě jo. Nebo teda opravdu už jsou pak zvyklí pomáhat i ty děti, že automaticky mám takhle zkušenost, že ty děti, když teda pochopí, že je tam někdo, samozřejmě, že se dějou různý věc, určitě i šikana tam je, ne, že je to ideální, ale že přece jenom, řekla bych, tak nějak ty lidi jako mají v sobě určitým způsobem jiný, nevím, jak bych to řekla, prostě k tomu přistupují jinak. No. Že, protože v Rusku vlastně i celkově ta historie těch lidí, kteří byli nějakým způsobem jako zvláštní psychicky, že je to až jako, řekla bych, jak to říct? No da, Jurodivý, například v 16. věku, zastavil pogrom Pskova vo времена Ivana Grozného, когда он хотел уничтожить этот город. Даже цари боялись Юродивых. Dokonce i cari se báli. Měli strach z těch jurodivých, protože dokázali zastavit ty pogromy. To znamená, že ta historie je spojená s lidma s určitýma zvláštnostmi, hlavně teda psychickýma. To znamená, no tak... Потому что, да, юродивый или странный человек в русской культуре, в православной культуре, это носитель истины, носитель Божьей искры некой. Že historicky, ono to je možná tím, že je to taky blíž k východu, přece jenom ta země, že ten jurodivý nebo ten člověk s touhletou psychickou nějakou odchylkou, že nese nějakou božskou, určitou jiskru Boží. No. И важная вещь, что человек в России привык рассчитывать только на себя. Потому что вот так выйдешь зимой, куча снега, и ты понимаешь, что ты можешь рассчитывать только на себя, и бесконечное пространство. Že člověk v Rusku, a to už nesouvisí jenom s autismem nebo s jakýmkoliv nějakým handicapem, ale jakýkoliv člověk v Rusku je zvyklý se spolehat jenom sám na sebe. Vyjdeš do sněhu a je tam prostě obrovský prostor a ty seš jenom odkázaný na sebe. Že tohle jsou spíše vnímaný i s tím východním patosem trošku jako spirituální záležitost, řekněme, i částečně tou společností jako celkem. Částečně tak, částečně, hlavně bych řekla, že já vnímám obrovské množství dostup k literatuře a to i aniž bych nejenom v Moskvě a k těm odborníkům, tam neustále jsou konference, přijíždí lidi z Ameriky, všechno se to přenáší prostě po internetu, to znamená, přes internet, to znamená, že ty lidi mají přístup a zajímají se o to. Zatímco tady v Čechách trošku bych řekla, co se týče třeba toho autismu, že se mluví vlastně pořád jenom o strukturovaném učení, ale ty knihy jsou všechny vlastně v podstatě stejný. A ta šíře toho, co vlastně ty lidi cítí uvnitř a proč, že existují třeba, já když jsem teďka viděla ten film o těch dětí úplňku, je to strašný, že jo? Prostě to dítě jenom vlastně vydává skřeky a bije se do hlavy. Je to strašný. Ale zase na druhou stranu existuje spousta knih, které vysvětlují, že ten člověk si bije do hlavy ne proto, že je šílený, ale proto, že třeba tu hlavu vůbec necítí, že on neví, kde tu hlavu má. Takže se potřebuje do ní bouchnout, aby jí cítil. A ono, když člověk má možnost se k té literatuře a přečte si to, tak nenom si říká, no jo, když se tomu dá třeba, kdyby mu dali na tu hlavu něco, aby mu ji stiskli, tak vlastně by třeba to dítě tohle vůbec nedělalo. A to v Čechách vůbec není tohleto. To prostě o tomhle se vůbec nemluví. Že ty lidi třeba jinak vidějí, že někdo, nebo že jinak slyšejí. To se jako neřeší vůbec. To prostě jako, my jenom vidíme ty projevy patologicky nějaký, které jsou z našeho hlediska patologický. Ale hrozně málo se píše, nebo vůbec se nepíše o tom, že ten člověk je člověk, který vlastně má nějaký potíže, který nemůže dát najevo a proto dává najevo tak, jak může. No. Je takový paradox, že ta vzdělanostní úroveň v Rusku je, zdá se, větší šíři pojímá, na rozdíl od Česka, kde je poměrně mnoho autorů, kteří se věnují této problematice, ale to penzum těch aspektů nebo problémů je tam daleko v užší rovině, nicméně u nás je to, řekněme, téma diskutovanější, ale na té ploší rovině, řekněme, nebo na ploší úrovni. Určitě zase, já bych řekla, že je takový formální. Ono se o tom jako mluví, ale vlastně se o tom nemluví do hloubky. To znamená, pro mě je třeba strašně zajímavý, nebo bylo zajímavý, jak se třeba liší diskuzní fora internetový, jako těch rodičovských skupin, to znamená,
Já jsem se teda z Českého fóra odhlásila, protože to bylo opravdu něco hroznýho. To je, tam se řeší jenom problém, je tam dotaz a potom v zápětí, no jo, máme to těžký, jo, to moje to dělá taky dítě. No co s tím, nic se s tím, léky, jo, berte nějaký léky, nebo pořiďte si vozejk, jo, prostě nechce chodit, tak si pořiďte vozejk. Nebo, jo, nebo se tam hlavně řeší třeba, jak získat příspěvek na péči. A teďka, jak to udělat, aby ten příspěvek byl co největší? To znamená, co máme ukázat na té komisi, respektive co neukázat, co to dítě v žádném případě nesmí umět, aby teda ten příspěvek dostalo co největší. Zatímco ten Rus bude radši bez příspěvku, ale ať to dítě pro Boha dokáže co nejvíc ukázat. Jo. A já třeba zbožňuju úplně jednu facebookovou skupinu autismu, to jsou... Je to rusky mluvící lidi. A teďka dneska ráno, abych nelhala, tak jsem se dívala, kolik ta skupina má členů. Ta skupina má 38 000 členů. A to jsou rusky mluvící lidi po celém světě. A ta skupina, nejsou tam jenom rodiče, ale jsou tam i psychiatři, psychologové a všechny možný odborníci na výživu a já nevím na co všechno. A jakmile člověk má nějaký problém a napíše tam ten dotaz, tak mu přijde obrovské množství rad a doporučení těch zkušených lidí, i včetně psychiatrů, co může být příčinou. Jo. A to je úplně, úplně jiná úroveň. A hlavně ty lidi jdou od toho, to znamená, moje dítě se ve škole chová nějak nevhodně. Co mám dělat, aby se tak nechovalo? Zatímco tady v Čechách je to. Učitelka zase napsala poznámku a nechápe, že můj syn je autista. Nebere to v potaz. Jo, takže takhle se to asi liší. Taky na formulování toho dotazu. Ano. Разделять две проблемы. Проблему индивидуального отношения к человеку с особенностями и проблему отношения государства. Ano, že se velmi liší individuální, jak se přistupuje k tomu člověku s handicapem индивидуально, jak ty конкретні люди, а як стат. No. Безусловно, надо сказать, что социальная система в Чехии и отношение государства к людям с ограниченными возможностями, безусловно, намного более гуманное, чем в России. Jednoznačně vztah státu a těch sociálních služeb k handicapovaným lidem v Čechách je nesrovnatelně na vyšší úrovni a mnohem humánnější, mnohem ličtější než v Rusku. Поэтому в России человек может рассчитывать только на себя. И борется самостоятельно. В этом есть и свои плюсы, и, безусловно, свои минусы. А в том же человек в Руску се муси сполагнуть сам на себе, со самжене, ма то свои выгоды и невыгоды. Хотя государство, конечно, должно выполнять свои функции. Ачколив и стат муси плнить свои функции. Выполняет как может. А то плни, как может. Jak nákladné je vzdělání v Rusku ohledně školek a základních škol, soukromý sektor versus sestava státních škol a školek? Poskytují školy dětem učebnice, sešity, pracovní pomůcky, nebo v jakém procentuálním poměru tam probíhá spolufinancování nebo spoluúčast financování ze strany rodičů? Já bych řekla, že je to přibližně možná stejný, ne? Jako asi stejný. Je teda víc soukromých škol, bych řekla, než v Čechách, že přece jenom dost dětí chodí do soukromých škol, ačkoliv jsou tam i státní, naprosto ne. Samozřejmě ty soukromí jsou, třeba je tam méně dětí ve třídě a jsou hezčí na pohled. A, řekla bych, že celkově vlastně studium i na základní škole je mnohem náročnější než u nás pro ty děti. To je jako asi důležitý, že ty děti chodí třeba do školy později než u nás, že se chodí až třeba v roce, kdy těm dětem je 8, protože je to tak těžký a tak rychle, vlastně tak rychle musí pojmout to množství těch informací, že prostě ty děti tam jdou radši později. No. To znamená, že ten systém postupuje potom daleko rychleji, než v podstatě si to rozložit na více ročníků od 6 let. Určitě ano, protože vlastně tam je 11, základní škola má 11 tříd, škola má 11 ročníků a potom ty lidi jdou rovnou na univerzitu. To znamená, takže to je jakoby základní střední škola u nás v podstatě. Ano. Aha. No v Rusii ještě existuje svěšené, sakrální odnošení k vyššímu obrazování. Ano, Petr říká, že v Rusku je úplně až posvátný vztah k vysoké škole, ale já bych řekla nejenom k vysoké škole, že i v té škole, že se k tomu jako přistupuje mnohem jako důležitě, že ty děti chodí pěkně oblečený do školy, opravdu jak na koncert, oni tam jdou učesaný a čistý a v těch
oblekách, jo, kluci v obleku a holčičky v sukni, a neexistuje, že by šli třeba v džínách, jo, do školy, do základní školy. A váží si učitelů, nikdy se jako o těch učitelích doma nemluví ošklivě, jo, že ta autorita učitelů je tam nesrovnatelně vyšší než tady třeba v České republice, na západě. Řekla bych, že jo. Да, если у тебя нет высшего образования, то к тебе относятся с недоверием, даже если ты очень социально успешный человек. А доконце, и když je člověk sociálně velmi úspěšný, tak jakmile nemá vysokoškolské vzdělání, tak se mu ne úplně vždycky důvěřuje. Примерно как в Чехии, если у человека нет матуриты. Asi jako v Čechách, když někdo nemá maturitu. Ano, rozumím. Jak je to se stravou ve školních jídelnách? Mnozí si pamatujeme na různé univerzálně hnědé omáčky v 90. letech v základních a středních školách. Je to podobné v Rusku? Obědy v školách vždy i vždy nevkusné. Obědy ve školách. Ve všech stranách míra. Obědy ve škole, školní obědy ve všech zemích světa jsou bošklivý a nedobrý. Petr říká. Ano, takže v Rusku se to nějakým způsobem liší. Co je tam tak běžné? Co se ve školách vaří asi? Tak... Да нет, справедливости ради надо сказать, что бывает по-разному. Я до сих пор мечтаю поесть именно ту запеканку, которую нам давали всегда в среду со сгущенкой. Že aby byl spravedlivý, tak musí uznat, že to jídlo bylo různý a že dodnes by rád Petr si dal zapekanku, to je takovej tvarohovej jako koláč se zgušonkou, to je zase něco jako jesenka třeba, nebo zhuštěný mléko. Taková nostalgická aberace seznání. Tak taková nostalgie, no. Ano, všichni to známe. Co třeba mimoškolní aktivity, zájmové kroužky, u nás to patří téměř ke společenskému bontonu. Mnozí rodiče se i předhánějí v počtu kroužků, které jejich potomci navštěvují. Jsou časté v Rusku tyto zájmové kroužky? Да, в России человек, ребенок, обязательно должен посещать какие-то кружки. У него должна быть обязательно активность помимо школы. И я бы даже сказал, что, возможно, это даже самое главное для российского школьника. Что школа – это что-то такое, часто бывает не совсем важное. А вот ты ходишь там на пение или на музыку, или рисовать, писать картины. Да? И это, иногда к этому относится даже более серьезно, чем к образованию школьному. Petr říká, že v Rusku je dokonce někdy taková mimoškolní aktivita možná i důležitější než sama škola, že to dítě, to, že chodí do hudební školy a zpívat a na kreslení, že to je tak jako důležitější někdy pro ty rodiny než sama škola. A ještě teda já pro mě jako pro hudebníka bylo moc zajímavé, jak se liší hudební škola třeba od našich hudebních škol. To nám pověste. Je to nesrovnatelně náročnější i na čas, i z hlediska to pemzum, který oni musí pojmout, to je neuvěřitelný. Tam oni mají jeden nebo dva dokonce, myslím, že mají dva dny hodinu toho hlavního oboru, to znamená nějaký ten nástroj. Pak mají ještě povinně solfeggio, to je, že tam musí psát různý notový diktáty ty děti. Potom mají hudební teorii, a to je zase další den, to znamená, oni tam tráví divné každý všední den, jo, v té hudební škole, takže jako mít vzdělání ruský hudební školy není to též jako mít absolvovanou hudební školu v Čechách. No, ребенок должен быть занят. Ano, вот это позиция россиян. Позиция Русу je taková, že dítě musí být zaneprázdněné. Kromě školy. No, že prostě musí mít jako co dělat, aby se vytížený. Ano, dítě musí být vytížený, aby se nenudilo. A doma должен только ночевать. A doma jenom nocuje vlastně. Jo, rozumím. Jak finančně nákladné jsou tyto kroužky? U nás 12-1500 za půl roku naprosto běžné. Záleží na tom, jak to dítě do té hudební školy je přijatý. Tam jsou přijímací zkoušky a když je hodně talentovaný, tak jde úplně zadarmo. A pokud... myslím ty mimoškolní aktivity jako kroužky, ne přímo školu jako takovou, jo, ale třeba i kroužky jako takové, zájmové aktivity. Нет, но всегда приходится за что-то платить, потому что всегда не хватает там, не знаю, кисточек, карандашей, существует, да, такая. Dokonce i v těch... Но это не огромные деньги. Jsou kroužky, které jsou teda placené a drahé, jsou kroužky, které jsou zadarmo, ale stejně se vždycky musí něco platit, to znamená, nevím, došly štěpce a barvy a takže... Нет, ну, конечно, ты можешь пойти в школу фигурного катания, например, Евгений Плющенко, kde jedno zanětě s ním stojet několika sot tisíc rublí. No a taky se dá dostat třeba do školy krasobruslení Evgenie Plющенко, kde stojí jedna hodina asi 200 tisíc rublů, no ale to asi ne každý tam půjde. A není, ano, a není fakt, že ta škola je nejlepší samozřejmě. Že? Jasně. Jak je to s různými, a teď se dostáváme trošku už dále, jak je to s různými hřišti, prolézačkami, jednoduše s vyžitím dětí mimo školní škamna, jak vůbec jsou zohledněny
potřeby dětí v rozvržení a plánování urbanizace městských čtvrtí. Mají například v Moskvě navrch developeři anebo urbanisté, co se týče zastavěné plochy versus zeleně parků a tak dále. Kdo vede potřeby lidí anebo potřeby developerů? Já bych řekla, že hlavně v Moskvě nebo v Rusku hodně děti jsou důležitý. Dokonce i v metru na každý stanici říkají, buďte vážení cestující, buďte tak hodní a pusťte sednout tam invalidy, rodiče s dětmi a těhotní. To znamená, já hodně vnímám, jako, že ty děti jsou důležitý a pro děti se hodně dělá, jsou krásný hřiště, teda v Moskvě minimálně jsou krásný hřiště, v podstatě skoro v každém bloku domu ty hřiště jsou všude. Ničeho osobeného. Nic jako zvláštního není. Řekla bych, že to je možná i lepší než u nás, teda, co se týče hřišť. No a jinak tam se zelený park, jo, jsou tam parky, ale řekla bych, že to se víc, já nevím, teďka nám třeba zavřeli porodnici, no, protože tam potřebuje, no, ne, rodí se hodně, ale dům potřebovala nějaká politická strana, takže. Jo, jasně. No. Takže to je Естественно, в центре Москвы с зеленью не так все хорошо, как на окраине. В центру Москвы, samozřejmě je to se zelení, se stromama horší než na kraji Moskvy, ale to je asi běžný. No, to je běžný. Když jsme u těch developerů, je hodně rozbujelá korupce ve státní správě, nebo jak snadné je získat státní zakázku? Nechci ani teď nějakou profesionální analýzu, čísla, to vůbec ne. Ale spíše, co říkají lidé, nebo co vidíte v televizi, slyšíte v rádiu, čtete v novinách, hovoří se o tom ve standardním mediálním prostoru, anebo je to spíše záležitost, která bývá tiše obcházena? Ne, no smatrite, tut děla obstajit sledujícím obrazem. Ten problém je následující, říká. Естественно, сегодня федеральные каналы, два главных федеральных канала, первый канал и Россия, они не говорят о коррупции в самых высоких эшелонах власти. Также главные два канала телевизионные, это Россия и первый канал, никогда не говорят о коррупции в тех наивысших кругах, то значит. Ну нет, не совсем так, потому что пропаганда в России сегодня, вот на сегодняшний день, да, скажем, последние лет 5, это нечто совершенно неприличное. Пропаганда, которая в Руску, на тех этих статных каналах, аспонь последних 5 лет, я ей вправду нечто неслушного, нехоразного. Можете посмотреть ради интереса, есть у нас такой самый одиозный пропагандист Дмитрий Киселев, так вот я скажу, что Дмитрий Киселев это позор России, да. Že takový hlavní propagandista v Rusku je Dmitrij Kiseljov a že jako pro zajímavost se na to můžete podívat, že to je něco nehoráznýho a že to je opravdu ostuda. Můžete uvést nějaký příklad? Потому что некоторые его фразы действительно можно сравнить с уровнем пропаганды журнала Der Stürmer в нацистской Германии. Že některé jeho věty se skutečně dají srovnat s nacistickým Německem a s propagandou v časopisu Der Stürmer. A já bych se neměl v Rusku problémy stejně jako tady. Když odejdeš, tak tady tě budou peskovat za to, že ses neregistrovala v Rusku problémy, že pomluváš Rusko v rámci propagandy. Да, ну никакие примеры я не хочу приводить его фраз, потому что после этого надо долго полоскать рот. Že příklady těch jeho věd ani nebude říkat, protože by si potom musel dlouho čistit pusu. Да, а вот что касается радио и печати, то к этому подход у государства значительно более циничный. Есть такая радиостанция «Эхо Москвы». Ну, а же наопак, что се тиче радио и тиску, є многим циничнейший приступ. Existuje радиова станица «Эхо Москвы»? Естественно, аудитория у нее в разы меньше, чем у федерального канала. Samozřejmě округ posluchačů аудитория є многим меньше, než ти главні станиці телевізні, то ясно. Говорить там можно все, что угодно, в том числе о коррупции высших эшелонах власти. A tam už se dá mluvit úplně o čemkoliv, včetně té korupce u těch nejvyšších představitelů. Есть такой человек в России, его зовут Алексей Навальный, он проводит профессиональные, очень хорошие, качественные расследования как раз о коррупции. Existuje, je člověk,
jeden politik, Alexej Navalny, který odkrývá nebo ty korupční skandály, no, oficiálně. Když komu to interesno, můžete podrobně to izučit. Já uvěřím, že v českém je to, že na českém jazyku. Petr říká, že jestli to někoho zajímá, tak určitě to se v Čechách dá hodně. Ano, on se tady mluví jako šéf opozičních sil nebo se skupení v rámci Rusko. K tomu se potom dostaneme v rámci politické části pořadu. Rusko je velmoc, disponující nerostným bohatstvím, jako je ropa, zemní plyn. Víme, že ruská společnost Strojatom se uchází o dostavbu naší jaderné elektrárny Temelín. V jaké cenové relaci se tam pohybují tyto komodity, plus tedy i elektrická energie? Dochází k cenovému nárůstu ropy na benzínových pumpách v podobě nafty, že jo, elektrické energie nebo zemního plynu? No, bezuslovno, nefti, ogromné количество нефти в России обеспечивает не самые высокие цены на бензин. Это факт, это нормальная закономерность экономическая. Но в декабре 2014 года, как вы, наверное, знаете, произошел обвал рубля, экономический кризис, после чего цены на все, в том числе и на тарифы ЖКХ, так называемые, электричество, воду, они повысились, да. Угу. Самозрение, взглядом к тому же, Русско ма свои здрое нафты, а подобнее, также эти цены бензину, тогда тех погонных мод не су высоки, але заровень же потом, что в просинце року 2014 ten kurz rublu byl dvakrát menší, dvakrát nevýhodnější, tak vzrostly ceny na úplně na všechno. No, včetně těch poplatků za ty ŽKH, to znamená ty všechny ty domácí platby klasický. Ano, no. Ano, rozumím, domácí transakce. Zaměřme se na občanskou vybavenost, nejprve hypermarkety, různé pultové obchůdky. Jaký styl nakupování tam spíše převládá v Moskvě? U nás je problém totiž pro malé obchodníky se konkurenčně vůbec vyrovnat a udržet se, protože hypermarkety tlačí ceny dolů, to znamená, že každý jde spíše do supermarketu, kde má pestřejší, větší výběr. Zaznamenáváš tento problém i v Moskvě? Да, это примерно то же самое. Я думаю, что это общемировая тенденция, что большие сети поглощают маленькие магазины, и, конечно, частный бизнес маленький не способен конкурировать с такими глобальными монстрами. Это určitě то též, je to asi celosvětový trend, že ty velké řetězce požírají ty malé, no, ty. А разница в одном. Разница в одном, что частный бизнес в Европе, в Америке, он защищен юридически, защищен государством. Да? В Европе и в Америке. Да. Да. Ano, že ty soukromí podnikatelé v Evropě a v Americe jsou vlastně защищены státом. Не может такого быть, как у нас в феврале 2016 года, когда в Москве произошла так называемая ночь длинных ковшей, когда за одну ночь уничтожили все палатки и лагеря. Ano, že se nemůže stát to, co se stalo v únoru roku 2016, čemu se říká noc dlouhých bagrů, nebo jako těch, ano, ne bagrů, ale těch, co bagrují, teda ty kavši. To znamená, že úplně snesli, srovnali se zemí všech. Tisíce lidí potěřili robotu. Ano, tisíce lidí přišli o práci a vlastně oni zbourali všechny ty stánky, kde byly vynikající zelenina, ovoce. Tak, no. Takový předěl biznesu. Takhle, ano, takhle se řeší prostě rozdělení biznesu a no, podnikání. Bezuslovně je to část korupce vyšších ešelonů. Ano, že jednoznačně je to součást korupce ve vyšších sférách. Zboží jaké provenience můžeme nalézt v regálech ruských supermarketů? Převažuje tam zboží domácí výroby provenience? No, na glas, tak skazať, konečno, очень těžilo. Но всегда, конечно, доминировали иностранные товары. Но после того, как ввели санкции, официальная риторика была заточена на то, что давайте поднимем сельское хозяйство, у нас будут свои помидоры, не нужны. А когда был конфликт с Турцией, это весьма занятная вещь, перестали импортировать турецкие помидоры. Оно, знаменит, что... Jednoznačně převažoval import, to znamená zahranič z dovozu. Před sankcemi. Ano, před sankcemi, ano. Že bylo všechno, víc věcí bylo z dovozu, ale poté, co teda byly zavedeny sankce, tak Rusko
se samozřejmě začalo angažovat v tom, aby teda si sami vytvářeli ty produkty, potraviny. Ano. Oficiální propaganda говорила, вот теперь у нас есть шанс поднять сельское хозяйство. Как будто до этого это было невозможно и не нужно. То есть это такая подмена понятий. Ano, že potom vlastně vznikla propaganda a teď je možnost vlastně zlepšit naše hospodářství, zemědělství a hospodářství, jako kdyby to do té doby nebylo potřeba, nebylo by to možné, že teďka jako trošku změnili, jak bych řekla, zaměnili příčinu a jo, že jako, našli jakoby výhodu v tom, že teda jsou sankce, tak hurá budeme svoji zeleninu, ovoce. Nic jiného nezbývá v podstatě, ano. Než v tom nalézt jakýsi stimul pro ozdravení, restrukturalizaci domácí ekonomiky, neorientovat se pouze na ten export v rámci nerostných bohatství ohledně plynu a ropy. Jaká je kvalita potravin v supermarketech? Převažují tam různá dochucovadla Ečka, anebo mají v Rusku poctivou chuť, takovou, kterou známe v Čechách před 20, 25 a více lety? Já bych řekla, jak kde, jak v kterém obchodě, ale rozhodně bych neřekla, že jsou horší než u nás. Řekla bych možná i lepší, třeba mléčné produkty bych řekla, že jsou různě. Dá se najít asi i to. Jsou samozřejmě ty běžné řetězce jako Globus. No, některé produkty papaly pod sankce. Ano, ale některé, ano. Některé potraviny samozřejmě spadají pod ty sankce. Francouzský sýr, italské kalbasy, italský nějaký různý ty salámy. No, 90% населення России не ест французские сыры и итальянские колбасы, и это часть населения даже этого не заметила. Часть społeczności si toho ani nevšimla, protože samozřejmě většina lidí si stejně nikdy nemůže dovolit kupovat francouzský sýr a italský salámy. Тем не менее, это не означает то, что их не нужно ввозить в Россию. Ale stejně to neznamená, že není potřeba je dovážet do Ruska. Jaká je skladba jídelníčků Rusů? Jaké jsou běžné pokrmy, co rádi Rusové vaří? Chutná ti třeba ruská kuchyně? Zvykla jsi si na ní? Já bych řekla, Rusové celkově mají možná lepší, považují za důležitější jíst zdravě. Řekla bych, že víc jako hlídají, co jedí. To znamená hodně zeleniny a ovoce. No, jinak je to asi hodně podobný, přece mi to je evropská země, takže se to nějak nebo částečně evropská země. Ruská kuchyně, ale... je to část evropské kuchyně. No, наверное, разница принципиальная заключается в том, что в России едят супы. Так, вот каждый день. В Русску каждый день едят полівки, то є jako asi víc než у нас. Тому що холодная страна, да. Не борщ, але і інші полівки. Ну, борщ це українське блюдо, ну, это часть безусловно. Да, часть безусловно это часть и русской. Je to jednoznačně i část ruské kuchyně. Ruská kuchyně vůbec má hodně, přijala samozřejmě právě i v různých z těch východních zemí, z uzbecký jídla a tak. Určité měšťácké vrstvy v Česku se ostentativně ošklívají nad tradiční českou kuchyní a pokud nekonzumujeme minimálně 3 exotické kuchyně, tak nás mají za venkovského drbana. Ruské tradiční pokrmy jako boršť, pyrohy, šašliky, už jsme to zmínili, jsou běžné součástí ruské kuchyně. Jsou Rusové hrdí na své tradiční národní pokrmy? A prakticky vše, co vy перечислили, вот борщ и шашлыки, это блюда, которые не возникли в России. Vlastně všechno, co ty si vyjmenoval, jsou jídla, které nevznikly v Rusku, které jsou přijali vlastně z jídla. No, vážná черта русской жизни, российской жизни, русской культуры, это umění adaptovat cizoje. Důležitý rys ruské kultury je to, že umí adaptovat cizí. Například v 19. věku v Rusii vznik vydajícíse velký balet, který fakticky on přišel z Francie, stal částí ruské kultury. Že například balet vlastně přišel v 18. století? No, ne, v 19. století on vyšel na mírový úroveň. A v 19. století se dostal na úroveň světovou, že samozřejmě ruský dnes už ruský balet, ale že přišel z Francie, to znamená, že... Málo što именно vzniklo v Rusii. To же samé i касается kuchyně. A málo co vzniklo v Rusku, ale to též se týká kuchyně. Na ruské firmy byly uvaleny evropské sankce, je to samozřejmě nesmysl, ale o tom teď polemizovat nebudeme. Spíše by mě to zajímalo, změnil se nějak obsah spotřebního koše takových těch běžných položek každodenní potřeby, které bylo možné v Rusku koupit před sankcemi a po sankcích. Už jsme to tu částečně načli. Asi se tím nastartovala domácí výroba, jak jsme zmínili, například mléko a mléčné výrobky z Evropy tam více absentují. Jak se tyto sankce projevily v regálech supermarketu, nejen co do pestrosti výběru, ale i do cenotvorby pro koncové hospodářství?
spotřebitele, zákazníka? No tak nazývajeme potřebitelská korzina, konečně, dostatečně silně změnila. Že spotřebitelský, takzvaný spotřebitelský košík se určitě hodně změnil. Но базовые продукты никуда не делись, просто они ввозятся из других стран. Просто эти základní potraviny nikdo samozřejmě existují, ale prostě se dováží z jiných zemí nebo si sami. Насчёт санкций, вот ты сказал, что это бессмыслица, но, к сожалению, это не совсем так. Že ty si řekl, že sankce jsou nesmysl, ale že to není tak úplně přesně tak, no, že to není úplně přesně. Ekonomika napřímo svázaná s politikou. Že ekonomie je přímo spojená s politikou. Jestli strana politicky neblagonadějná v jakýchto věcech, to bezuslovně to odráží se na ekonomiky, jak sledství na povšedněvné životě lidí. Že jestli ta země není z nějakého důvodu spolehlivá, to znamená politicky, tak se to samozřejmě odrazí na ekonomice a tím pádem na každodenním životě obyčejných lidí. My se s Petrem budeme bavit i o ruských médiích trošku v odlišné perspektivě, ale teď všeobecně. Kolik je zhruba kanálů v Rusku a jakého jsou zaměření? Třeba u kabelových poskytovatelů vedle takových těch základních, o kterých jsme se bavili, jako Prvý kanál, Rosia, NTV, CTC, RenTV a další kanály, Sputnik TV. Jsou tu i skladby na kabelových poskytovatelích. Jsou tu skladby tematicky zaměřených kanálů, hudebních, sportovních, dokumentárních, seriálových. Dají se počítat na stovky nebo spíše Сетки. Конечно, в России существует федеральное телевидение, первый, второй канал НТВ. Это вот три главных канала российских. Samozřejmě в Rusku hlavní státní ty federální kanály jsou první kanál Россия a НТВ. А потом идут федеральные каналы второго ряда, так скажем, СТС, ЦТЦ и РЕН-ТВ. Pak jsou ty tři další, to jsou takový jako druhý řady, kanály druhořady. Ano, ano. Ну, конечно, много каналов мелких. Есть главный спортивный канал Матч ТВ и есть канал культурный, культура, да, что-то вроде ЧТ-арт, да, есть ЧТ-спорт. Так что есть потом спортивные, эти статные каналы задармо, то знамена Матч ТВ, а культура, канал культура. Но кабельное телевидение, безусловно, существует, как и во всем мире. Ну, если ты хочешь смотреть канал МЕЦ, если ты увлекаешься музыкой, ты должен за это платить. Если ты хочешь смотреть лучший футбол в мире, ты должен за это платить. И я с удовольствием за это плачу, как футбольный болельщик. Так Петр říká, že samozřejmě taky je množství kabelových kanálů, stejně jako jinde na světě, že pokud máš rád operu nebo klasickou hudbu, tak samozřejmě existuje, například se dá platit za kanál Mezzo, nebo Petr jako fotbalový fanoušek si platí kabelový kanál, kde je nejlepší fotbal světovej. Но сейчас, к сожалению, телевизионный бизнес, например, спортивное телевидение, то, что вот я с интересом изучал, он убыточен, к сожалению, в России во многом из-за санкций и из-за того, что поменялся курс евро. Але кули тому, что се изменил курс евро, а кули санкциям, богужел, то, что Петр следует, годне футбол, а спортивные каналы, так сау тетька годне убыток, е невыгодный, власне, скажем, по-моему. Трансляция английского чемпионата стали стоить в два раза дороже для России. Ты приносы от třeba английского чемпионата są najdrożsi, są dvakrát dražší než byli. Co se týče moderní technologie, Báro, kdybys to měla porovnat s Českou republikou, internet, kvalita internetu anebo pokrytí signálem na promobilní telefony, je to v Rusku srovnatelné s Českou republikou anebo jsou tam zóny, které nejsou pokryté? Ну, Москва покрыта. Москва покрыта полностью, конечно, да. И Петербург, и большие города, но в провинции, да, существует. Про это не так, как в Чехии, где в любой части страны ты с водофоном можешь легко листать интернет в своем смартфоне. Да? Главное, с интернетом есть проблемы в тех регионах, то знамена в Москве, в Петрограде и в других великих местах абсолютно не проблем. Есть там все операторы, заступлены этих операторов и несколько. Але в тех маленьких местах, в регионах, в вестницах, самозрежно, интернет шпатный в мобилу. А мобил так. Таки,
a všechno. A v moskovském metru je Wi-Fi. A dokonce v moskevském metru je všude Wi-Fi. Teda. No, ano. No, tak to máte lepší dokonce než my v Praze, protože tady v tunelech není signál pouze ve stanicích metra. Zastavme se u zdravotnictví. Prodělala si, Báro, nějakou osobní zkušenost s ruským zdravotnictvím, protože oficiálně Rusové mají nárok na bezplatné zdravotnictví, ale v praxi si ale musí často platit předražené soukromé pojištění a velkou roli tu také hraje uplácení lékařů a samotné nemocnice jsou prý v žalostném stavu, zvláště mimo velká města. Zastaralá technika, zařízení, nedostatek léků, lůžek i odborníků. Rodiny musí často pacientům donášet i jídlo, což jsem se dočetl mimo tedy ta hlavní města nebo ta velká města, řekněme. Ruská vláda navíc oznámila v roce 2016, že pro rok 2017 sníží rozpočet na zdravotnictví o 33%. Jaká je tvá zkušenost s ruským zdravotnictvím? Máš-li nějakou? Já se přiznám, že jsem naštěstí vlastně moc zdravotnictví nepotřebovala a většinou, co takhle potřebuju pravidelně nějaký preventivní prohlídky, tak lítám do Čech, protože jsem doteď teda občanka jenom České republiky, takže tady mám pojištění a naštěstí... Nemáš ty velké ruské občanství? Ne, já nemám nárok na občanství, protože zatím, pokud vím, tak existuje zákon, vlastně, který vychází ze smlouvy mezinárodní, že Čechy a Rusko nemůžou mít dvě občanství, Češi a Rusové nemůžou mít dvoje občanství mezi sebou. Tam záleží, který země mezi sebou. Chceš uchovat to české? Rozhodně, určitě, zatím teda určitě. A třeba náš syn má obě, protože do 18 let ty děti, které jsou vlastně děti Čecha teda, ano, tak vlastně můžou mít obě občanství, ale do 18 let. To znamená, já teda kvůli lékařům jezdím do Čech, nebo když jsem tady, tak to všechno vyřizu. Jediné, co vlastně jsem v Rusku jsem rodila, rodila jsem ale na teda právě na placeným, jako asi všude takhle se to dělá, jako cizinka, samozřejmě, tak jsem rodila, takže nemám žádnou špatnou zkušenost, naopak, jako nemám špatnou zkušenost, normální, běžný. Tady ten kontrast nebo ta diferenciace takže odstupňovaná mezi těmi velkými určitě, městy a to spíš Petr určitě má velkou zkušenost s lékařstvím. No, systém zdravoochranění, безусловно, в России это не то, чем можно гордиться, как мне кажется. Систем здравоохранения однозначно не то, на что бы мы могли быть горды. Но можно сказать, что в России очень много выдающихся специалистов и профессионалов в разных областях, скажем, офтальмология, нейрохирургия. Але заровень се да рить, что в Руску є множстві особностей лекарських, на которые мусимо бути пишні, то знамена офтальмологія, нейрохірургія, далі. Но многие больницы действительно находятся в бедственном состоянии. Але многие немоцниці се нахазі в пришерном стопу. Особенно в провинции. Злаж в провинциях. Да и в Москве. Вот приведу пример. Да, в 2013 году я сломал руку. Але и в Москве, а, например, в роце 2013 сам си зломил руку. Я попал в больницу, где были замечательные доктора, но они мне сказали сразу, если ты хочешь поставить пластину из серьезного, хорошего, качественного металла, ты должен за это заплатить сам. A hnedka mi řekli, byla to vynikající nemocnice s velmi dobrými specialisty, odborníky, která byla na úrovni dobré, co se týče teda léčení, ale hned řekli, jestli, protože byla potřeba tu ruku operovat, a hnedka řekli, jestli potřebuješ, jestli máš zájem o kvalitní materiály těch veškerých těch šroubů a podobně, tak si to musíš zaplatit sám. Da, jinak my předložíme tebe materiál более nízkého kvalitu. Jinak můžeme nabídnout materiál horší kvality. No, operovat my tebe jistěstvěně budeme. Ale operovat je samozřejmě budeme. Na ulici ne zůstaneš. Na ulici nezůstaneš. No, já jistěstvěně přiobrel kvalitní materiál, protože ruka je dražší a operace, slavu Bohu, prošla úspěšně. A že samozřejmě Petr si vybral ten kvalitnější materiál, protože ruka je důležitější a operace proběhla perfektně a všechno v pořádku. Poslouchali jste první část pořadu povídání o Rusku. První pořad byl o takových těch běžnějších záležitostech, když jsme se samozřejmě dotkli vážných témat v rámci Rusku, Ruské federace, rozdílu mezi Českem, potažmo západní Evropou i Ruskem. A v druhé polovině, nebo respektive druhé části samostatného pořadu se potom budeme věnovat už politicko-historickým tématům, které jsme avizovali na začátku tohoto pořadu. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek v rámci studia Tapin Radio a dnešními hosty cyklu Hovory u klábosnice
je Barbora a Petr Vorotincevi. Manželé, kteří dlouhodobě žijí v Moskvě, Bára Češka, která se do Moskvy přestěhovala, a Petr je Rus. Takže to by bylo vše, vážní posluchači, my vám děkujeme za poslech, doufejme, že se vám pořad líbil a příště se vám ohlásíme opět v samostatném pořadu věnujícím se právě aspektům v rámci Ruské federace. Ještě jednou vás zdravíme a přejeme hezký poslech dalších pořadů Svobodného vysílače. Hezký zbytek večera.